top styl designer. Prestižní mezinárodní soutěž pro zkušené i začínající módní návrháře. Jediná v České republice. Pouze na veletrhu Styl Kapo v Brně. Jakou máš nohu, prosím tě? Jo, to je dobré. Počkej. Do této soutěže jsem se přihlásil právě proto, že doufám, že mě to přinese minimálně aspoň nějaké mediální trošku zviditelnění mé práce a toho úsilí, které do toho je vlastně promítnuto, a aby to bylo vlastně s nějakým výsledkem, a myslím si, že jsem s tou kolekcí spokojený natolik, abych ji prostě představil na takovém širším vlastně nějakém měřítku. Momentálně studuji na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě pod vedením docentky akademické malířky Julie Sabové. Tak teď pozor, teď malé přerušení, ale Julie Sabová byla i v porotě, nebude ti nadržovat? To si myslím, že určitě ne. Paní Sabová je velice, velice člověk v tomto oboru zběhlý a tady myslím si, že tohle nehrozí, aby mě nadržovala. A i ostatní soupeři tady měli své pedagogy, takže to myslím, že určitě bylo vyvážené to hodnocení. Téměř logicky mám pocit, že musím bránit serióznost, neúplatnost poroty, a to myslím naprosto vážně, ale také fandovství poroty. My jsme většinou lidé, kteří toho mají už hodně za sebou. Milujeme tuto profesi a zároveň jsme většina z nás taky pedagogové, totiž, že máme téměř paternalistický vztah k našim mladým kolegům. A to znamená, to z nás dělá bojovníky. Bojovníky za lidská práva, bojovníky za práva návrhářů, bojovníky za lepší zítřky v textilním a oděvním průmyslu. A jsme především opravdu fandové. Tady ta kolekce, kterou jsem zde představil, je čistě má práce a nevztahuje se vůbec na žádnou školní práci, ani nějakou klauzurní či bakalářskou. Je to čistě kolekce, kterou jsem vytvořil já, a inspiroval jsem se v této kolekci všeobecným pojmem práce. Je to pocitová inspirace, která vychází vlastně z každodenní pracovní činnosti, kterou prochází každý dospělý člověk, který dostuduje, tak musí nějak svou obživu vlastně získávat nějaké prostředky. A to je tady vlastně ta nějaká práce určitá. Všeobecným vlastně nějakým oděvem pracovním až primitivním je kombinéza pracovní, která většinou bývá v modré barvě, proto jsem zvolil tady takovou barevnost, která byla v odstínech tmavě modré. A vlastně kombinéza byla takovým i prvkem oděvním, s kterým jsem pracoval, který jsem rozvíjel do nějakých overalů a do nějakých kalhot vysokých a až teda do nějakých sukní, aby to bylo i takové vyvážené s tou elegantní módou. No, zprvně jsem si myslel, že bude trošku problém s modelkama, že se mi do toho nevlezou, že to mám dosti v malých velikostech, byl jsem příjemně vlastně vyveden z omylu a modelky jsou perfektní, jsou profesionální, štíhlé, vysoké, úplně všechno v pořádku. Holky, má tu ještě někdo z vás a malý zadek, ale... Slečny garderobiérky oblékají úplně prostě bez problémů. Kde je ta tvoje převlíkačka? Tady jsem. Jo. Kristino, je mezi váma i nějaký kluk? Je mezi náma kluk, je tady Luděk. Jaké to je oblíkat ty krasavice?
No, je to super, holky jsou v pohodě, takže já jsem s nima spokojený a doufám, že i oni se mnou. Poprvé jsem si říkal, že jim ani neřeknu, jak to mají obléct, a oblekli to úplně v pořádku, to nemám co vytknout. Pan choreograf byl velice v pohodě, výborný, vyhověl mě tak, jak jsem si to představoval, s tím nebyl vůbec problém, no a vizažitky taky skvěle upravili. Vy modelky během celé přehlídky Top Style designerů přeličujete. Přeličujeme hodně, no. Těch modelek je tady vlastně, myslím si, že 16, opravdu jdou těch show, těch přehlídek jdou několik a vlastně ty designéři, pak jich je 8 vlastně a jdou jeden za druhým a každý se něco jiného, jeden chce zlatý pusy, nechce žlutý pusy, někdo chce, já nevím, tam nějaký stíny jiný a kouřový a vlasy se samozřejmě mění, takže je to docela náročné. Je nás tady fakt na to hodně pro to, aby jsme to stihli. Takže já jsem spokojený s prezentací a líbí se mi, jak to vypadá ta kolekce i jak byla vlastně prezentována. Beru to jako nějakou nutnost zde vyhrát, ale snažím se od začátku k tomu přistupovat volně, v klidu a udělat prostě nejvíc, co momentálně v této chvíli dokážu, jak po stránce organizační, tak po stránce vlastně návrhářské a designerské.